Jedem, Rabbids versus Sheep. Je tu se mnou Kapodik a Vajt a Kanga je Kun. Čau. To by budeme říkat Kunda, nebo jsi jako ten Kun? To je jakoby jenom... Sokun. Kanga. Aha, Kanga, já jsem mu rozuměl Tanga. Ty šema rozumíš Tanga. Ty to musíme nějak zkomunit, aby se to dobře vyslovilo. Ono se to vyslovuje stejně, jak si to píše, to se vyslovuje docela lehce. Kanga, to je takový... Kakao, vole, a je to. Ale jo, Kangi budeš, Kangi, to se dobře vyslovuje. Mně se nechci říkat Kanga je Kun, takový jako strašně zlouhavý a zkomolený. To Kun se neříká, to je v Japonsku přídavek. Jakou mám dát hru, ty gay nebo klasický gay? Co Kalga? Já nevím, něco vyber. Jo, sorry. Do 6 jenom. Takže Vajte, musíš, máš tady hrdinu, hrál jsi někdy? Až bude 6 hodin? Neříkal, do 6 hodin. Teď se mi to nastavení, jo, teď možná to bude nějak blbě, ale... Random, ježiš, tak ty vole, Tinkera, hnusnýho, smrtavýho. Vajte, když tak dolů, tady ale, tady si levo dole, si kupuješ ty, nedřív na středu musíme se snažit co nejrychleji se zabije. Ježiš, co to mám za blbca. To je hodně dobrý hrdina, tady to, co mám. Ten můj ne. Mý to runa. What? Jo, to je paladí. Ne, jaký mu toru. Sorry, asi se to neměl říkat nahlas. Protože čím víc zabijem, tím víc jich tam mají oni. Čím víc jich zabije oni, tím víc jich tady máme my. Cifře. A na tom vykřičníku upgradeujeme to ty ovce, který na ně útočej. Pak vlevo dole je nákupní, prosím tě drž hubu teďka tady něco vysvětlu Vajtovi. Vlevo dole. Vajto úplně zbytečně, takže v klidu si povídej dál. Tak, Vajto už hrál, ale to. Vajto už hrál, kurva. Asi 20krát, no. Toho 20krát další her, když jsem to nesnášel. Je teď ta blbost. Ty si pamatuju. Ty to neměl rád, Vajte, jo, nepovídej. Já mám docela nabuženýho hera, z jednoho prostýho důvodu. Nemáš nic play. Má Tinkery, který vybuchujou a zabijí ty posraný rabity, vole. Ty ovce dávaj damage? Jo, je tak nastavený, kurva. Jo, tak jo a... Sifře. Je to asi pronoště nadávat. Já jsem se dozvěděl, že paladin je Thor. Hej, Thor? Zjistil jsem, že paladin je Thor. A byl se odvedla. Skvělý. Co já s tím? Musíš to teď říkat paladinu je Thor? Jo prdele, chcípnu. Ne, nechcípnu. Přesně, kvůli mě říkej paladinovi Thor. Kvůli druhému Azotíkovi. Kvůli Azotíkovi staršímu, tam to je Azotík junior. Jo. Ty jsi takový ten vyspělejší říkáš, jo? Jo. O, kdyby si nebyl taky stej. Vajt tě ho potvrdí. Vajt ti můžem potvrdit, jak moc jsem chytrý člověk a chápavý. Retardované, až to bude. Já se ti jaký chápu, ale. Chceš pomoct, Vajte? Aaaa, jich nezapírám. Nerad bych, aby si jich cípnul ještě jednou. Použijte svůj spell, co máš. Ty vole, co to bylo? Já ti říkám, že to hrdina je docela OP. Takže jenom já mám takovou sračku. Já mám nej-OP hrdinu. Ne, já mám více OP listy. Buď tichá, vole, uvidíš. Dělám si robokoblina, vole. Jo, koukni se, co máme, jo, vole. Ježiš, oni mě tady sekli, blbci. Jsem použil svý poslední kouzlo, ono to nic neudělalo. Jestli chceš v životě, tak řekni. Jo, to je taky OP, ono to zapálí všechny v dosahu. Jsi zatím nejlepší, Filipe. Vajte, dostaň se na střed a upgrade to. To je nejlepší na té kůře, nemít důležitější. A kurva. Se tam teď nemůžu zrovna nějak dostat, no. Máš tady peněz, to jako nemůžeš otrácet. Pořád máš na litry. Já vím. 13 tisíc. Vajte, já ti pošlu peníze a upgrade než to, jo? Za no. Vajte, poslal jsem ti to. Koukej to upgradenout. Poslal jsem ti brachy, tak to... Jestli,
Máme level 11 už 6. Pomožte mi. Já umřu. Zachraň mě. Stih se ti dát heal. Máš tam ten, ještě se oživíš jednou, ale nespí, nesmí tě opít jinak cítnej za zela. To vidím taky. Myslím to teď to. A já jdu pryč. Vypadni. Dík. Ještě healu, když to. Ještě jsou nějaký kostry, jestli taky počínají. Ale tohle jsme asi vyhráli, mám takový pocit. No, teď jsme to docela hezky zničili tam. Jo, no, co mám dělat, když mi tady ten náš dement chcípnul? Jsem musel jít pro další ten. Já to si řeknu jednu. Postrádá se. Cože, postrádá? Smysl. Jo, nepovídej. On to povídal. Co je, konec? Ne. Zatímco ty chceš upgradenout vole po mně o dva levely, tak oni křečkují a to už zatím chtějí. Ajajaj, já se nevzdám. Fajn, tak já to líbnu. Ne. Chcípni, nebo já jdu. Dobrá, tak to vzdávám. Tam čekat na nějaký píč. Dobrá, píčer, dobrá, ne? dobrý, tak klid. Hojte klídek, uklidni ne, se. Vy došel ve chvíli, když jste tohle představ píčer. Představ si, ležíš na pláži. Kolem tebe lítá racek a do huby ti hází ty popcorn. Jasně. A fantazii, vole, co? Myslíš, že fantazii nějak uživí, vole, nějaké mě věci? To není realita, do píče. Víš to... Jestli mi chceš uklidnit, vole. No, no. Zařiď něco reálního. Fantazii tak, si jste... Tak dobře, ležíš na silnici a přejede ty auto. Představ si to. Přejede ti hlavu a to by se normálně... Fantazii neberu, debile. Vyměňuješ jednu fantazii za druhou, ty šuline. Valký hlas! No super, tak já hrně jsem v životě nehrál. No tak tohle ne, taky ne, ty, to je špekatej, ty vole. My máme, ty vole, vajte špeky. Dva, podobně. Teď mám dalšího plpečka. Teď máme furt ty stejný hrdiny. Nevím. Předtím jsem měl taky toho robota, nebo co to bylo, a teď mám zase toho stejného, co ty vole. Čiže ty jsi měl taky týhera? Jo. Já si prdel. Teď mám zase toho A zdá se mi to, anebo jsme se prohodili strany? Podpor! Já jsem si, že jsme byli na levý straně. Co ti znám? Nějaký achievement. Takový trapný kouzlo mám, ty vole. Já mám úplnýho blbečka. Takový dělník. Kange, to je jeden z nejlepších hrdinů ve téhle hře. Jo, nezapomeň. Podobrat, že to říkáš od každém. Čemu mi je? Že ten můj kretén. Musíš skoro mrtvej, ten blbec. Musíš používat ty vlky, který pomůžeš vyvolávat. Ale on je už mrtvej. Ne breč, vole. Ten můj hrdina je pěkně trapnej. Že jo? Viď? Ten dává stun na jednu jednotku. Jak má, no právě, že ten stun je plošnej, ne? Že to bude OP, ale on tady na jednu jednotku. No právě, úplně shit. Ale po ten Destronman může přecházet přes ně a dávat docela hezký damage. Ale lidi, jako já nejsem tanker. Já taky ne. Hoši, docela prohráváte. Ty máš nějakýho peona, Kanga, vole. Já bych vyvolal nějakýho vlka, když ho zabiju. No právě, proto je strašně OP. Ty vole, dívej na to. Aha, tohle je Destronman. Je, to prdele, začíná se to nějak... Začíná se tady nějak nožit, vajte. Myslím, že jistý smrti neuniknu. Kdyby si vzal ten spát, co jsi měl vzít, tak to pohodně nad ním přejdeš. A dobrý. Jsem živej. Cože, co mě to zabilo? Ten posranej králik, jo. Co to bude? Jeboňa, to je... Spavnuj ty vlky. Je potřeba víc zlata, vole, kde ho mám vzít? Musím jít nakoupit životy. Tak rychle! Rychle! Dejte ty poslivce. Dvajte, jo, ty je děláš dobrý. Vypadá to, že jsi inteligentní. Ne jako ten druhej demon, který teď chci. Já jsem spavnul světýlko. Který dává... No. Ale nechávej mi je na dorážení, já z nich mám ty vlky pár. Uděláme si jeden lesík, jedny nemrtváčky, hezky.
Já možná chci jít. Nesmíš. My vám dáme bastardy. On to světý okolnic nedělá. Oh, hoši, pomoc. Já chci vnůčky. Ne, dobrý. Teď je to hodně na hovno. Tak to má být. Ultimátka, tak co udělám? Ty vole, přijímal jsem si nějakýho kokota, který nebojuje. No. Až budeš mít ultimátku, jak to použijí srovno s těma, že budeš... Nebajte, co je ta ultimátka, on nic nedělá, ten dement. Prýže má bojovat na tvý straně, ale jenom tady běhá jako kretén a nic no nedělá. No a tím, jak tam běhá, tak dává damage, víš? Aha. Musím přesně přeběhnout, aby dali damage. Tak nějak to vlastně, že funguje. Ale nepřišlo mi, že by něco udělal. Trapnej hrdina jak svině. Buď teda, že nemáš toho mýho. Jediný, co se mi na tomhle hrdinovi zdá, poměrně věc, která by se tady dala s ním dát, tak je Incras Attack Speed. Mně došla mana i životy, já nemůžu nic použít. Aha. Že nám blokuje ten blok šepra. Tak to jste tady vyhráli vy. Já budu mít těch Attack Speed, tak potom se mi bude dělat ten splash častěji. Dobře, moje ultimátka dělá docela velký prdlajs. Zabila 3 ovce. Jo, tady ten, tohle ultimátka není špatná, hele. Ta moje, jo. Ta moje, jak tam běhá. Tvoje, to je hodně silná, ale... Tak by nemusel stát na místě, ty jo. Ta moje dělá 3... Zabila 3 ovce. Pajte čověče, resi koup radši. Musíme se odsud nějak dostat, jo. Mohli bysme, no. Tak jo, to bylo třeba víc zlata. Co tím, to s tím uděláme? Já jsem umřel. Jo, něco sežral úplnou všechnu manu a HPčka z nějakého důvodu. Já kdybych si dostal ke stěnu teď, tyjo. Tak jo. Já ti dám upgradeovat ty bastardy, tak to ne. Tak to jo. Sakra, noc se blíží. Dobře, vím jak se healovat, ale žere mi to manu. Já jsem se přeměnil na nějakého obrovského vlka. No a teď použij to, aby si spawnil na malý vlky. Já to nemám manu. Aaaa, tak to je váj. Kde to bys byl strašně ponobrý. Ty se vždycky používá takhle dohromady. Cítněte bastardi. Aspoň použij svůj. Ta moje ultimátka je zaplá. Cože? Jo. Teď nic neděláš. Mě to healuje. Jo, ultimátka tě healuje. Jo, ono to bude, HPčka tady těma ostatníma mě to healuje strašně rychle. Já jsem umřel, už úplně. Ne, nesmíš umřít, vole. Kurva. Ty vole, ty jsi mě vzal manu, vole. Nevzal. Ty když hodíš tohle, tak mě to vezme manu, vole. Počívám, se tam nějak plní. No, já teď se odsaď nedostanu bez many, že jo. No tam jste na blbým místě, hoši. Musíte být u krámku. A to se ti říká. Takový trapný hrdina, co má kapo, to jsem jednou měl, nadával jsem na nějak svině. On je strašně pitomej. Jo, ještě mě krade manu, tyjo. Přesně. A teď, jedem. My vám to nebudeme usadňovat. Jo. Díky. Kolik jste to tempo? Hodně. Jestli se musel skládat ten houšku. Ne, tyjo. Ale pospešte to, dávají grafiku a tyjo.
Kolik teda stalo? Já nevím, kolem 20. Víc, že bys... Kramku. Jsi se nechopil stejně? Tu. Ale já se nechcíp. Aha, no. A to byl z toho, ty. Tam triček než ona. Jedna, hoši. Gol. To jsem zase šítal. Ježiši, co jsem to mám. Já mám zase nějakou bludičku. Je, vajte, ty máš Tinkerát, no ten nic moc, jako. Ale jo, tak je dobrý, ale... Já mám nějakou dubovou duši, nebo co je ouk. Super, ale tady není nikdo, kdo by to tankoval. Kapo, ty máš ale hodně dobrý lidi. Ty bys cílil. Díváte všechny na dálku, žádného Tinkera, co? No právě. To jsme začal, když zvládnem začátek, tak jsme v pohodě. Ono to může tankovat toto. Co, skill. Ne, už nemáš. A dám ti předběh. A jo? Tak dobře, hej. Tak to... No, to a oni moc dlouho nevydrží, oni se jenom na chvíli. Lepší než nic. Ale už zase na ně mám cooldown, že jo? Než vyprší, tak je můžu poslat znovu. Jej, zvednu jde, viď? Jo. Na tobě to funguje taky, viď? Jo. Jo. To ta hrdina není moc dobrý. Pak se můžu voléčit, tady takhle. Není špatný, ale. Kurva, že byste pomohli. Tak jo. Tak jo, nemám ani nahrala lékárničky, což je skvělý. Jsme debilním hrdinem. Oši, nemuseli byste stát na midu. Takže tam posílám... Já tam posílám. Ale dej mi prosím ti nějakou lékárničku, vajte, jinak chci tam vylepšil. Já jsem od tebe kus daleko, to si řekl tam. Tak já jsem mrtvej. Tak skvělý hrdina. Tak skvělý hrdina, který nedokáže nic zabít. A má prostě trapnej, úplně ubohej shit. To jsem dostal teďko. Byl nějaký rychlý, ne? Na to, že mám tak pitomá hrdinu. Vajte, ty jsi taky tu, hej. Ty taky nic neviděl, co? Ale jo, viděl 2 litry, ale co bych chtěl, vole, já tu hru chci ukončit, to je poslední hra, kterou si musím vydržet, tak ať je nejrychlejší, protože ten kretén zdržuje, vole. Čas, ztráce. Naprostá ztráta času, vole. Ano tak. Taky znáš to? Tak už si s náma hraješ, já to nechápu, hejte. Věřím v to, že budete mít světlou chvilku. Já jsem tak blbej, že v to furt věřím, víš. Tak jo, ještě poslední kolo. Já mám nějakýho alchymistu. Ne, tady toho trapného zase hrdinu ne, tyhle. Ježiši. A tahle hra je docela trapná, jak už nějaký začíná docela srát pěkně. Já mám docela štěstí na hrdiny. Ne, já mám docela hodně dobrýho hrdinu. Vždycky, když budu mít 1000 many, tak dá 60 damage. Maximální mana, 300. Tak mi teď řekni, jak má dávat ten damage. Asi jak bych to... Namaluj si ho, vole, mě je uprdele, ti dáš damage, vole. Cípni! Ale já mám nějaký buffy. Já už nějakým blbcem. Já mám spely, který můžu použít do jednoho. To furt pauzuje tam. A zdržuju. Ty vole, ještě že mě healuje, tady to nás nedáme, já nemůžu vydělat zase žádný prachy zase tady s tím uchylem. Vám to někdo tankuje, co? Ani dva. Já tam budu házet ty buffy, no. Píš tenhle. Ale ty jsi na dálku, no. Já vím, tenhle to tankuje. Kurva. Já jsem tak trošku v pasti, hele. Má postava může zabít jednoho. Vajte, tankuju to. Já mám fakt všechny kouzla jenom do jednoho, to není možný. Něco říkej. Jo, už máš nejvíc skill, jsi nejlepší. A to je opravdu hodně. Cípěte! No do prdele! Ne, mě tady zablokovali. Upgradeujte to někdo. Si nechce, ty máš zase toho stejnýho. What the fuck? Jo, zase tady toho kreténa. Tady je úplně k hovnu. Já vám můžu žrát manu! Je potřeba víc zlata.
Co to bude? Já můžu mým kamarádům žrát, man. No právě, já to jsi dělal předtím, tak na to ser, vole. Něco hodím. Ale jak mé spel hnedka první nahonu, že potřebuji 1000 many. Já si chcíknu, tyjo, brzo. Mně tady stačí už jenom běhat. Ono by tě to teď mělo léčit, já jsem po tobě hodil nějakou lahvičku. Já vím, a ono to hlavně ubralo. No a neléčí mě to. Já proti, musím vědět. Zabij všechny! Mě to léčí. A já končím, ale. Oh no. Já taky končím. Jo, jste tuhý, jste tuhý, jste tuhý, bastardi! Vy jste vůbec nic nevylepšili, že jo? To bude 2 na 2, bastardi. Jak to asi vylepšovat, když mám jenom 3 stovky? Aha. Bajte, teď tohle kolo srovnáme aspoň. Ty jsi taky nic nevylepšil. Já. Ne, dyk. Já jsem vylepšil, pokud jsi nevšiml. Dal maximálně buff. Dal maximálně buff na ten. Který je na chvilku, vole. Ale to bylo, to je dost podstatný, vole, ale to je jedno. No, hlavně, ale to není vylepšení, to máš jenom kvalitní chvilkový bonus. Vylepšení no, je mají to trvalé. Vylepšení na chvilku, tak ne? Tak to je to v ubraté, vole. Oh yeah, to je naše kolo! Tak jo, dáme další. Vajte ty prostě fotější se píčoviny, tyjo. Wow, easy game. Ty vole, tady tu krávu, tak to se zdraví, co umí. No, super. Damage boost. Teď mám nějakýho... Regeneration boost. Toho si mám pušil. To je upgrade, to je upgrade. Boost je upgrade. Koukni se, jak se ten otazník jmenuje, vole. Tak to je blbý, poslední hra. Koukni se na ty spely, vole, co ti dělá. Ale mě nezajímá jako spely, koukni se, jak se ten otazník jmenuje, vole. Takže dobře, takže ty chodíš do obchodu, já nevím, Tesco, co hledáš? Hledáš itemy s názvem Tesco, jenom? Tam hledáš úplně všecko, kurva. Ale Tesco je všecko, název, všecko, vole, ale já ti taky můžu nazvat, já taky tebe nazývám kreténem. To je jako kdyby si a co bys tam měl hledat, vole, mozek? Ale to chce klid? Ty to nazýváš dickem, já tam hledám kreténa, to chce klid? Netřeba dalších slov. Přesto. Nech to. Netřeba dalších slov. Netřeba dalších slov. Oj, oj, oj! Netřeba dalších slov. Netřeba dalších slov. Netřeba dalších slov. Já natáhnu, protože ten čurák modrej, vole, mě zablokoval, vole. Snažím se ho obejít, ne, on se vždycky posune, vole. Netřeba dalších slov. Kokot, no. Gratuluju, modrej. Jej, taky jsem tu, hej. Modrej píč. Tak teďka nechcípnu. Netřeba dalších slov. To ty jsi mě celou dobu blokoval, no, tak to bravo, vole. Já? To, no ne, modrej, vole, je asi kdo? Ty kokoté, vole, cípnu. Tak, to prdele. No nic no, tak tohle asi jste vyhráli, Joši. Co? Já ti věřím, Diku, ty to dáš. Vajte, ty to dáš. Jo, pojď. Jako píču si dělá někde jinde nebo scháníš čí. Aha. No, mě to je jedno. Tam blokuješ, tyjo. Aha, tak jsem skončil, dík, tyjo. Jo, dobrý, jeden z nich je tu, hej. Vajte. Mě tady blokujou, že jo, akorát ty taky, vole, já to vítám. Kup si res. Nemám. Hehe. Jen je nařezej, Vajte. Nařeším to, nařeš je na maso. Představ si, že se procházíš takhle po ulici, jo. Představíš si, že jsi do prdele. A najednou se potkáš s Dickem. A řekneš mu, ahoj Dicku, můj nejlepší kamaráde, já ti potřebuju obejmout, dát ti pusu. Dnesko pusí ferní, vole. Ty krávo, ty jsi zabil všechny. Ty vole, ty to vedeš. Vajte jen do nich.
Já věřím Whiteovi. Už tam je jenom jeden, White. Ne, jsou tam asi dva, ale... Ty to dáš, ty to dáš. Tak teď jsme se toho hodně rychle zbavili. Škoda, že to White může vylepšit, no. Zkus si tam White to udělat nemrtváky. Ty o 4 levely. Ze to, že jsem si dal automátku. Dobře se držíš jako sám. No jo, tak když to vylepší, tak to je v prdeli. Oh, blesk. Na tebe může někdo poslat blesk, jo. A kde? Blesky, stuny. Jo, a jo, jo. To je v tom obchodě, který někdo tak nazývá upgrade. Drž pisk! Ty, že se to tak jmenuje, vole. No jasně, ale určitě tam nebudu hledat jenom upgrade, že jo? Ty jsi tak chytrý, White, člověče. A mě se jde tady ty kokot, vole. Tam jsou jenom upgrade, ještě jednotka. Tam budou jenom upgrade, vole. A používá stun, buffy, všechno mezi. Hele! Diku, máš sestru? Lásky, jení? Diku, máš segru? Co? Že bysme ho provdali za Whitea, ví. Aj, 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 aj! White, drž se, člověče. To by ta ultimátka Whitea nabíhá docela dlouho, co? To už myšlím. Má strašně OP hrdiny mají oba dva, ty. Oni se roz... Podívej, kolik jich tam je White, jo. Oni jsou... Jich teďka tam musí. Já mám dobrou tu neviditelnost, já si přes ně oběhnu a můžu si kdykoliv jít nakoupit, že jo? No, tak to je trapný. A to třeba můj hrdina, ten byl tak trapnej. Ten můj hrdina byl tak trapnej, že jsem si ani nedokázal nic prostě. No, není čas, ale je, teď vám to vrátíme a vyhrajeme my. Že jo, White? It's time to play. Jak to udělám? Teď mám nějakýho zjelu co to je? No super. Dva mini magic elementály, takový trapáky, uchylný. Tyjo, dobře, White mi vyvolávači, ne? Já mám to, na šestce vyvolat toho Inferna. Takový buzeranty malý. Ty krávo, tak to bude zjistba. Mě zase úplně blbečka. Jo, zabijem všechny, zabijem všechny. Hey, za to mě krát hrál Satan. Čum, ty vole, mám tady elementálu jak prase. Tak já nevím. Já jsem mě to teda nikdy většinou. Tohle dáme jak nic, White, tohle vyhrajeme, tohle musíme vyhrát, podívej na to. Máme dobrý hera. To máte, no. Tohle musíme srovnat. Ještě, že já jsem importovat. Máte díky mě taky tu auru? Jo. Vynikající hrdinka. Mám litra. Do toho ještě něco vyvoláme. Čupak to bude, pejsánku. Tyba, umřu. Cípněte, zasloužíte si to. Ajajaj, ajajaj. Jsem zablokován. Já taky. Mám tři tady ty mini parchanty. Plav začíná. Vidíš, White, jak to jde, když se chce. No tak jo. Tě nechali, jo. A teď začínám zabíjet, už když mám větší levna.
Tady to máš. Pár. Proč tě, 5-1? A jak teď začínám už zabíjet konečně, pořádně. 4 mini parkanty. Děláme si kostlivečky. Já jsem v pasti a asi končím, hele. No tak jo. Super. Dobře, Vajte, jen tak dál. Dělejte trošku ty upgradey to. Vajte, neumřeš mi. A on mi to nevrátí. To není normální. Máš. Tak dobře, dorazíš mě ty, bro. Ne, 4 APčka, už jsem byl v obchodu. Nebaj, ten umírej. Co to ne, dostaneš. Výborně. Proč? Proto. Výborně, Vajte, jen tak dál. Vedeme, vedeme. Je na čas. Vy chcete upgradeovat něco jinýho? Já bych rád, ale já se tam nedostanu, že jo? Hlavně třeba... Plesky, třesky, plesky, mlesky! Hlavně ten attack speed, jinak tady nikoho pak neobklíčím, že jo? A jedem! Tohle chcípnete, tohle prohrajete. Tak mám chcípat jak, no. Ale počkej, já, kdo je u toho? Že bych někomu poslal peníze. No já to mám vylepšit. Počkej, já ti tam pošlu. Ten damage a tohle toho tam hoď. Ten attack speed a damage, jakoby. Nebo co to tam bylo. Tak takhle to je. Už to, ono to má to, cooldowny ty upgrade. Tak, šoupneme sem. Ty vole, umřu. Vyhovací stanici. Jestli chcípneš, tak jsme prohráli. Já tady jsem. Já mám ještě res, ale... Už umírám po druhé. Fuck. Jsem obklíčený, ale úplně. Dobrý, dobrý, Vajte, jen to tam upgradeuj. Kurva, kdo bude naše. To už nevysekám, to už jsem mrtvej. Dvě. Si ne. A kvůli tomu jsem chcípl, ty vole. Tak to ještě aspoň je upgrade. Tak, ještě jsem to vyupgradil před svou smrtí. Počkej, já jsem sám už. A tak mu můžeš pak poslat peníze kapojí, že jo? Já nemám, já jsem všechno naházel do těch upgradeů. Posílám ti stromy kapo, nevím čím ti to bude. Poslal jsem ti 400. Já jsem mu dal stun! Takhle se to dělá. Takhle se to dělá, pánové. 3-3. Super, jeli, ne? Tak jo. Tak další kolečko. To je nekonečný, tady tam pomoc. Já bych dal možná předposlední nebo poslední kolo. A uvidíme. Ježíš, toto mám za blbce, já mám nějakou soku. Vy jste si to prohodili. Já jsem dostal error. Cože? Co? Dostal jsem error, padla mi hra. To je nějaký hrdina, nebo... Aha. My hrajeme ver. No, tak se musíte snažit. Já mám takový... Ale hlavně mě nechtěli manu snít. Jak se skončil. Tak poslední kolo, no, a zkuste to ve dvou, uvidíte. Ježiš, to je to za blbá. Tak se nám to tady množí, sakra, sakra. Naservíruju ti to na stůl. A co, jak je dobrý ten hrdina tvůj, Diku? Cože? Další rundu. Kdyby měl, on má hrozně OP spely, jenomže na to chce manu, kterou nemá skoro žádný. Tak si musíš koupit.
já ho zastřelím. Tohle je asi jasný, no, ve dvou se to těžko hraje. Naše vojska jsou napadena. Já nemám žádný. Máš lahvičky, Diku? Cože? Máš lahvičky? Já vím, ale tak ty lahvičky, to je na dva spely, že jo. Ten spel se hře veškerou manu, co mám, že jo. Jasně no. Na účet potichu. Nějaké problémy s vařením. Ježiš, co to je za blbečka, ten můj. Další rudu. On nic neubírá a má spely, kterýma ubírá svoje spojence. Cípne. No právě. Naše vojska jsou... Musíš se ho tam tady dostat. Ajaj, tak také se nedostaneš ho tam tady. Já, tyjo, kdyby to schýdlo many, aspoň tu manu dávalo je, když je, tyjo. O, rád! To je na hovno hero, ten můj. No jo, tak ve dvou to nemůžete dát proti nám, to je jasný. To jako, to je to... Můžeme, ale podívej. To uznáváme, prostě remíza, je to remíza. Já jsem měl třeba dobrý hrdinu, Kanga je měl špatný hrdinu. Remíza uši. Remíza. Tak to nejde, jo. Tak, Vajtovi se mapa líbila, mě taky. Tak se mějte a uvidíme se zase u další Rabbids vs. Sheep. Mějte se, zdar. Čus. Čus.